sednu, protože fakt je to náročný s váma. Ne, já si sednu. Drtivá z vás, nebo jako by drtivá z vás úplně zase ne, ale převážná většina komentářů, ale ani ne zase tak komentářů jako zpráv, je spíše o tom, že máte dotaz, jak to zvedám na zadní. Jak už jsem myslel, že v prvním motovlogu, nebo v kolikátej to byl, jsem zase říkal, že nejsem úplně nejlepší adept na to, abych vám to vysvětloval, protože sám to úplně tak neumím, zvedám to jako na jedničku a někdy jako na dvojku, jenom když už se to jako hodně povede, když motorka je dost vytočená. Každopádně chtěli jste o tom natočit ne vlog, ale spíše návod, jak to zvedat. Takže tímhle bych asi vám to chtěl nějak tady v tom motovlogu nějak polopatě vysvětlit, abyste to mohli zkusit a vyzkoušet to na vašich strojích, jestli to půjde taky. Myslím si, že jak se říká všude, tak opravdu jde zvednout všechno. Nemyslím ze země, ale myslím jako odlepit motorku od země na zadní. Ať už to jsou 50ky, skutry, až po R1 třeba. Jenom vždycky je potřeba na to nějak jako přijít, jak na to. To já sám nevím, takže nic, takže tím to ukončuju tenhle vlog. Jednou podmínkou je to zkoušet někde na uzavřeném prostoru, ne v provozu. Tak opravdu na provoz se to normálně vyserte a opravdu si zajďte na nějaký takovýhle parkoviště, nebo tohle úplně takový parkoviště není. Ale někam třeba ke skladům, kde je jako poměrně dobrý asfalt, žádný nerovnosti. Samozřejmě je potřeba opravdu tu motorku vzít, jezdit a zkoušet to, protože bez tak tyhle keci vám nepomůžou. Jako rámcově vám řeknu, jak na to, nebo jak to dělám já na své motorce. I mimo jiné jsem měl možnost vyzkoušet dost motorek, abych si vyzkoušel, jestli to, jak to zvedám tady na té svý, jestli to jde i na ostatních. Have a plan and my plan is to live it right. I've seen a lot in my eyes through my visions. What can happen fast if you really start tripping? People had their ups, downs, lows and they... Každopádně, opravdu number one, zkoušejte to na uzavřeném prostoru, u skladu, parkoviště, letiště, ne v provozu. Jednou z takových metod, jak to zvedat, je výplachem. De facto teda vlastně jsou tři metody, které by se daly aplikovat na to vajlí. Jednou z nich je výplach, že jedete nějakou stálou rychlostí, přidáte plyn, úplně zavřete heft a pak tomu naložíte. Problém je ten, že u tohohle, že zavřete tím vypláchnutím a hned zase dáte ten plyn, tak se vám ta motorka začne jako dost rychle zvedat a je to jakoby, myslím si, že méně kontrolovatelný pohyb, než kdybyste to třeba spojkovali. Což si můžeme ukázat, já nevím, jestli to na mý půjde, protože vyplachem jsem to nikdy neskoušel, jak uvidíme. Tak asi by to teoreticky mělo jít. U těch 600 to půjde už asi normálně. No. Abych se ještě jako dostal k samotnému jádru pudla. Což jsem na to úplně zapomněl, což jako bych vám taky měl říct. Že samozřejmě dostává ten řetěz daleko větší kouř takhle tím výplachem. Ale když už jsme se bavili o těch pravidlech, že to máte zkoušet na uzavřeném prostoru, u skladu, na letišti, tak co je jakoby druhý klíčový pravidlo, noha na zadní brzdě. Opravdu tu nohu tam mít připravenou. Kdyby se náhodou, kdybyste měli pocit, že se to začne už zvedat moc, tak to trošku přišlápnout. A motorka se začne vracet. Nicméně, tohle byl teda jeden z příkladů. Ten první, který jsem jmenoval, což bylo tím výplachem. Druhou možností,
jak to zvedat, je spojkováním. To asi používám já, myslím si, že to je jakoby nejčastější metoda. Kdy jedete v rámcově, já teď nevím, 30-40, mezi tím otáčky, já nevím, 6-7 tisíc. Jedete, já vám to vám ukážu, jedete třeba těch 35, přimáčknete spojku, do toho zároveň s tou spojkou přidáte plyn a spojku pomalu pouštíte. Já teď nevím, jak to dělám, já už to mám nějak jako, ne, že to mám zase zažitý, ale v podstatě už to nějak jako neřeším, jak to zvedám. Ale já vám to pak zkusím zase při týzdě ukázat, abyste to měli ve zpomaleném záběru, jestli tady z toho to bude dobře vidět. Opravdu, jedete 30-40, zmáčknete spojku, plyn do toho dáte, zase samozřejmě s mírou, ne, že tomu naložíte úplně, že otočíte hev třikrát dokola. Ale zároveň s tou spojkou přidáte plyn, pouštíte spojku a už nám to, jak pomalu spouštíte tu spojku, tak se nám to zvedá a jedete nahoru. Můžeme si to ukázat. Možná na začátek, rozhodně to asi nebudete zvedat takhle jakoby hodně, neříkám, že to je teda hodně, ale možná jakoby na první tyhle pokusy, abyste se naučili to trošku jakoby zvedat, tak je lepší zkoušet jakoby ty baby wiry, jo, že si to přimáčknete a pustíte. A motorka se nezvedne o moc, možná to bude jenom pocitově, že se vám zvednou tlumiče, nebo motorka se zvedne 10 čísel max. Opravdu si poskoušet, jak ta spojka funguje, když to takhle zvedáte s plynem. Takže si dělá takovýhle třeba malinkatý vajlíčka, abyste si vyzkoušeli, jak ta spojka opravdu reaguje, funguje, kdy si můžete přidat a kdy ne. Tímhle bych asi jako v první řadě začal, abyste si vyzkoušeli tu práci. A hlavně si zvykli na ten pocit, že se vám to zvedá, protože já sám vím, že jsem se jakoby dost lekal. Blbě jsem na tom seděl, jak jsem byl vyděšený z toho, že jedu po zadním. Předklánil jsem se, ale taky důležitý je ten posez, obejmout stehnama nádrž, sedět přirozeně, jako sedíte normálně, ne, že takhle na čopra pojedete, jak na... Aby jsme si to shrnuli, první možnost, jak jsme si říkali, je výplachem, kdy nepoužíváte spojku, jedete 30 třeba, přidáte plyn jakoby výrazněji trošku, já nevím, bo 50-60%, zavřete ho a zase tomu naložíte, motorka se vám začne zvedat. Opravdu je to rizikový, protože ta motorka se začne zvedat rychle a tím, jestli nejste zvyklí jezdit po zadním, opravdu si to učíte, tak to jako není úplně nejlepší varianta. Tou druhou variantou, jak jsme si říkali, je spojka. Používat spojku, kdy jedete mezi 30-40 otáčky 6-7 tisíc, přimáčknete spojku, do toho zároveň zmáčknete spojku, do toho zároveň přidáte plyn, pomalu pouštíte spojku a motorka se vám začne zvedat. Opravdu pamatujte na tu zadní brzdu, mějte tam na tom pořád nohu, kdyby cokoliv, ať to můžete zašlápnout. A určitě si zkoušejte ty vajlíčka, jak jsem říkal, ty baby, kdy si opravdu vyzkoušíte, že se vám to, jestli se vám to vůbec zvedá, abyste si zvykli na ten pohyb tou spojkou a toho, že se vám to přední kolo odlepí od země. A pak tomu postupně přidávejte. Ono postupem času ne, stačí třeba, když budete opravdu trénovat den, tak pak už to jakoby vytaháte až nahoru, protože si zvyknete na to, že sám to kolo zvedá a budete tomu postupně přidávat a tak. Třetí možností, kterou jsem chtěl říct, že první teda výplach, spojka a třetí možnost je už samotný plyn, což už je od těch asi
já nevím, no, to jsou asi už například ty litrové motorky, kdy už nepotřebujete spojku, kdy nepotřebujete ani žádný výplach. Opravdu přidáte jenom ten plyn, trošku za to vezmete a motorka se vám začne zvedat okamžitě, což mě se teda rozhodně netýká, protože já když to za to vezmu, tak se mi motorka akorát tak vysměje. Ale to nemám na kameře žádnou mouchu. A tam pak po zbytek videa nemáte mouchu. Takže výplachem jedete, pustím plyn, zavřu vůbec a ono se nic nestane. Takže takhle to být nemá.